Ahojky, já vás všechny vítám u videjka pro jako horoskopy. Tak a já tady vítám kozorohy a ahojky. Máme tady energie následujícího měsíce a je teda vlastně úplně jedno, kdy na to videjko narazíte. Je to prostě dělané tak, že kdykoliv narazíte, tak je pro vás zrovna ta správná doba. A jdeme na kozorohy. Pak se nám tady ukázalo. Mrkneme dál kozorozy. Jaký energie v následujícím měsíci, co... Já si to dám ještě dolů, ale doložím si. Na tohle si teda doložím, ještě nezačnu mluvit. Jasně. Takže ze začátku měsíce tady může být nějaká vztahová rovina se tady bude řešit u vás. Proč se bude řešit? Je tady rozhodování se. Rozhodování se možná buď to práce, vztah, něco, pokračovat, nepokračovat, jo. Tady těch rovin může být vícero, ale budete z toho mít možná takovou, budete z toho jako dvě přetížení trošičku, jak to říct. Teďka mě nenapadá ten správný výraz. Prostě přetížení. Možná nebudete chtít něco vidět, ale je to tady vlastně... Se tady něco... tyhle nebudu brát. Mě tam něco ještě moment, jo? Mě tam něco nesedí tady na těch kartách. A mě co je jinak trošku, nevím, o co jde. Z nějakého důvodu... Tady je všechno krásný, tady je všechno jako skvělý, zřejmě máte milující rodinu, jo, lidi kolem sebe máte jako úžasný, jako tady je to super, ale proč jste vnitřně nešťastní? Proč se trápíte? Co to tam je za problém? Tam je nějaký problém. Vy se tam z nějakého důvodu prostě trápíte a já nedokážu přijít na to, proč? Co tam je? To co, já si na to doložím. Sice tohle má být takový rychlej náhled, ale mě tady něco prostě, nevím. Když kozorozy, oni někdy si drží svý postoj hrozně dlouho, jak kdyby vnitřní nějaký, tam je to někdy takový taková sveřepost. Sebehodnota možná. Je tam možná něco teda v tom smyslu, tam může být, že si to snad ani nezasloužím. Priority tady máte a i vybrat si možná, co je pro vás důležitější, co jako... Já ještě dám jednu tohleto. Radost zase. Jo, tady na povrchu máte samý krásný karty, ale když jdeme do hloubky, tak prostě tam je taková ta... Nebo ještě je tady možná varianta, teď mě to naskočilo, teď mě to došlo. Že možná vyjdete tady z té deprese, tady do tohohle z toho. Protože to je nějaká forma... úniku, neradosti, jo, a tak. Takže možná jdete právě tady do toho stavu, že se začínáte sami sebe vážit. Tím pádem, a jo, protože ano, tak tohle je ono, tohle, no konečně, hurá, už to naskočilo, to je ončo. Jde o to, že vlastně vy z něčeho, z nějaké té nedůvěry sami v sebe, jdete do té lásky, jdete do té hojnosti, do té milující rodiny, do toho štěstí, do toho naplnění, do té radosti. Je to přes tu sebehodnotu, že jste si vybrali ty priority, že jste si vybrali sami sebe. Tohle se tady děje, to se děje hnedka z začátku, to se může teďka už u vás dít. Jo, tady tohle to prostě probíhá. Wow. To je ono. To je ončo, co se tady to políne, ten měsíc, jako kdyby.
Jo. No, a máme tady vele knižku, vy to vlastně ustojíte krásně tady celou tu situaci, tady to celý prostě úplně tak jako s přehledem. No. Já z toho mám normálně radost, jako fakt, jo, protože já už jsem si jako říkala, Ježiško, co to jako je tady tohle sto. Dáme si rady andílku, co vlastně ty by chtěli říct. Ti by chtěli říct, tak. Pomocníci. Tuhle chci. A oslavy, jasně. Ať už jste to zvládli sami, nebo prostě za pomoci, to je jedno, jestli to byli fyzičtí, nefyzičtí, prostě anděle, archanděle, nebo bytosti tady na zemi. To je vlastně úplně jedno, ale vy jdete do těch oslav, že jste to zvládli, což je prostě úplně pecka, jako totální. To je vončo. To je vončo. To je vončo, milá Tončo. No tak jo, pro kozorohy je to tady krásný, jako já vám jenom můžu gratulovat, že jste tohle to zvládli, že prostě vydáte tady tenhle vývoj teďka a máte tady krásný energie na měsíc. Na nynější měsíc, který se díváte, zrovna když se díváte prostě, jo, chápeme se. Tak. No tak jo, já vám moc děkuju, děkuju za komentáře, za lajky, za ten odběr kanálu. A kdybyste chtěli, tak se k nám můžete přidat do skupinky. Pod videem máte proklik a můžete si tam vybrat, můžete mít dřívější odběr videí, nebo tam můžete mít nějaký videjka navíc, je toho tam více. No. Stačí si tam prostě to podívat, když se kliknete, uvidíte všechno. Tak jo, a přeju vám krásný den, ať se vám daří a ahoj, čauky. Tak, ahojky, já zdravím vodnáře. A jdeme se podívat na energie následujícího měsíce. Je úplně jedno, kdy se na videjko podíváte. Je to zrovna prostě pro vás aktuální, protože jste připravení. Vodnáři ne. Ještě jednou vypnem. Tam vyskočilo. Tak, začínáme. Takže vodnáři. Takže teďka už. Teď jsem připravená. Jdem na to. Vodnáři. Co pak tady čeká, milé vodnáře? Mně přijde, že ty energie jsou hodně podobné, tady ten měsíc u hodně znamení. Jak kdyby v minulém měsíci to tak nebylo, ale tenhle měsíc to teda tak jako se trošku prolíná. Sice každý to znamení je jako jiný, ale trošku se mi to tam prolíná. Taková ta základní nějaká čára je hodně podobná. A každopádně pro vodnáře tady mám skvělou zprávu. Prostě. Pokud váš pohár někdy někdo v životě nevyužil, ten pohár té lásky, kdy jste ho nabízeli, tak tenhle měsíc, který přichází, tak určitě ho někdo využije tady. Určitě tady někdo prostě je, aby ten váš pohár prostě využil a, nebo nevyužil, to je blbý slovo, přijal tak, aby váš pohár přijal. Možná jste delší dobu nechtěli možná ani v životě ve svým nikoho přivítat, ale teď tady přichází vložně přátelství a přichází tady doba, kdy z královny mečů tady vám přichází vložně císař král poháru, který vás jako díky kterému rozmrznete mi tam jde vložně, že prostě já vás vidím jak kdyby v ledu zakonzervovaní, jo? Že prostě jste to možná nechtěli přijímat, něco takového a přichází tady člověk, který vás rozehřeje. Tak mi to tady vyloženě jako jde. Prostě někdo do života. Jo, to může být samozřejmě.
Může to být i partner a může to být i jako přítel, kamarád, kamarádka, jo. Je to takový to, nemusíme to vždycky hnedka vztahovat jakoby na vztahy, samozřejmě pokud nemáte vztah a rádi byste, tak je to samozřejmě možný určitě, ale jako kdyby mám pocit, že tady někdo začne rozkvítat tady v tomhle balíčku. Čeká vás skvělá novinka, první karta a prostě je tady vztah, je tady dvojka, jakoby dvojka poháru, jo, když se to tak vezme. Je tady prostě, že buď to pokud máte vztah, tak se to prohloubí, že se do sebe ještě víc třeba zamilujete, anebo prostě vám přichází do života někdo, kdo je, ale přichází přes to přátelství. Jo? Tam je důležité to přátelství, takový to napojení, to duchovní spojení, to propojení. To tady je pro balíček, pro vodnáře. Já to nemám na balíčky. Ale vlastně je to takový balíčky, že jo, jako každý znamení. A podíváme se. Podíváme se na anděla. Jak jsem říkala, přes přátelství máme to tady potvrzený. Třikrát, jo? Přes přátelství, k vám někdo se blíží, někdo k vám přichází. Je tady ta harmonie, budete se s ním cítit velice dobře, velice vyrovnaně, srovnaně váhy budou v rovnováze. I když teda nejste znamení váh, tak, ale můžete mít že, třeba ascendent, to je jedno. Teď jsou vodnáři, ale jo, cítím tady vyloženě tu rovnováhu, ten klid, tu pohodu s tím člověkem prostě budete cítit. A co si budeme vykládat, to je vlastně to nejdůležitější, že, když cítíme s někým tu pohodu, takový to, chápeme se, tak. Tak jo, výborně, no tak jo. No, tak to je pro tuhle chvilku všechno. Já moc děkuju. A moc děkuju za lajky, za komentáře, za odběry kanálu. A kdo se k nám chcete připojit do takového klubíčku, tak pod videem máte proklik a tam vlastně máte dřívější videjka, máte přístup k ním dřív. Některé i ty skupinky mají nějaký jiný videjka a i takže můžete se podívat, je to tam všechno rozepsané, kdo máte chuť. No, mějte se krásně, přeju vám nádherný dne, co vám daří a zase příště. Ahoj, čauky! Ahojky a poslední znamení z věrokruhu máme rybičky. Tak já vás tady všechny vítám a jdeme se podívat na energie následujícího měsíce, takový ty jakoby všeobecný energie. Jdeme na to. Je úplně jedno, kdy na videjko narazíte, protože já to vlastně natáčím tak, že je to jedno. Až budete připraveni, tak prostě na vás to videjko kukne. To není možný, oni mě nenechají ani domluvit, jako prostě, jo. Tak, máme tady rybičky. Čeká vás určitě nový začátek. Máte tady nový začátek, máte tady vlastně něco, co... Bože, to snad není možný. Aha. Možná jste se v něčem rozhodovali, nebo se rozhodujete v nějakých, teďka mi to tady úplně jako střelilo. Možná se rozhodujete v nějakých dvou projektech, nebo i více projektech, ale tady je jak kdyby zastavený to rozhodování, jak kdyby, já se na to dohodím, mě tam něco taky střelilo, jo? A jestli to odpovídá. Jasně. Máme tady královnu holí, jo. Vy přestanete mrhat svou vlastní energii na nějakým rozhodování, nevím, co to tady je. Je to tak taková změť všeho možného, ale přestanete mrhat svou vlastní energii na něčem, co nemá smysl, co se vám nevrací, já nevím, něco takového, jo. Dáváte do něčeho energii, do něčeho šťávu, ono se vám to tam nevrací a vy jste to tam pořád dávali, jo? A snažili jste se a říkali jste si, hele, třeba
s tímhle skončíte tady v tomhle měsíci. Vy jako kdyby ukončíte to rozhodování se, to snažení, ty meče, tu tíhu, to vydávání zbytečné energie mi tam totiž jde, jo. To je proto je tady ten poustevník, jo, že s tímhle prostě skončíte, jo, tady s tímhle, s tím. Prostě hodíte se vůči tomu do, jsem vůči tomu imunní, už to nebudu řešit, jo, proto je tady ten poustevník. A zase stává díky tomu královna holí. Vy nedospějete, jo, a tak víme, jak na spodu balíčku máme velekněžku, jo, skrze bolest, jste došli, skrze bolest, jo, protože tady je 10 mečů. Ale vzhledem tomu, že jsou otočený, jo, když se podíváte, a máte tady novou cestu, tak vlastně skrze tu bolest, která už je za vámi, vy ji prostě přestanete řešit, jo? Vy přestanete tu bolest řešit. Proto byla otočena. A jdete do královny holí, jdete do velekněžky, prostě do pochopení a jdete do nové životní cesty. Tohle je nová životní etapa vyložení, jako kdyby. A proto tam byl ten nový začátek, proto tam vlastně byla ta smrt. Takový to znovu zrození. To je krásný. To je taková ta energie teďka toho měsíce. To je to poselství pro vás. To je hezký. To je super. Podíváme se na radu andělů. Vy dozrajete. Tak, vy dozrajete. Tím, že se na to vyprdnete vlastně, jo? Že vlastně řeknete a tak na to házím bobek, už to prostě nemá smysl, nebudu tam cpat něco, co prostě se mi nevrací, jo? Vyložně takhle. A tím dospějete. A je tady ta hravost. Když se stanete hravejma a přestanete to brát vážně, tu situaci a vyprdnete se vlastně na ňu, tak se vám uleví a půjdete dál a vy to tady prostě máte ty karty. Jo, možná ještě začátkem měsíce si to tady tak jako budete nějak mydlit a šulíchat, jak se tomu tak říká tady u nás, ale potom dozrajete prostě. A máte tady na spodku balíčku, mě napadlo podívat se, je tady duchovní růst. Já mu to semkla dom. Máte tady prostě duchovní růst, ten tady je, protože to jsem vlastně říkala, máme tady tu veleknížku, všechno. Jo, krásný. Takže pro ryby tady je to úplně nádherný. Máte se na co, určitě se máte na co těšit. A mám za vás radost, protože tohle je super. Ten vývoj je vždycky super. Nezůstávat na místě, nezůstávat někde, kde už nám to nemůže nic dát, ale prostě jít dál, pryč. Zabalit, fidlátka, zariglovat a prostě jít dál. No tak jo, já vám moc děkuju. Děkuju za lajky, komentáře, odběry, všechno. A kdo byste chtěli, tak pod videjkem máte proklik a můžete se k nám přidat do komunity. A můžete si tam vybrat, můžete mít videjka s dřívějším přístupem, nebo můžete mít i nějaký videjka navíc. Když na to kliknete, všechno uvidíte. Pokud máte zájem, mějte se krásně, ať se vám daří. Zase příště. Ahoj, čauky.